Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tu, takhle. Parku, když tam skočil jsem roh. To jsem měl neřejmě se zakrem. Takže teďka, jsem půl roku parku nehrál. Víc jak půl roku už. Předěžím, až ten zakrem bude mít ten komp. Pak rozjedím všechny série, ty. Kale se hrozně těší na let's build. Takže až si za Kir pořídí kom, tak se můžete těšit na hodně let's buildů asi. Takže to ti tady ke Michal, vítám vás u 162. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle, jak jste jistě poznali z názvu, tak budeme pokračovat, no vlastně spíš začneme můj další projekt a sakra. A budeme dělat to, že jsem si rozhodl, že si postavím další základny. Tak teďka jsem tam pustil screen, kde jsem si napsal souřadnice a ty základny, jaký budu chtít, takže já už tam k tomu mám udělaný portály, všechny portály mají nether cesty, teď jsem tady u vesnice, pokud by někoho zajímalo, tak tady mi jsou souřadnice, tohle tady je základna na planinách a já jsem tady byl zhruba před, no to řeknu o tom, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 27. září 9 hodin dopoledne. Tak stopky běží a je to docela hnus, jak to hraje o dvě hudby naraz. Slyšíte to? Tak jo. A říkám, já jsem tady, no vlastně tady jsem byl zhruba v, koukal jsem se v 50. nebo 51. díle, jak byl ten průzkum, tak to jsem tady byl. Já i prší. To dokonce i bouřka. Tak to radši jdu, až mi to zapálí ten barák. Čili byl jsem tady zhruba v 50. nebo 51. díle, prostě jak byly ty, jak byl můj druhý průzkum v této sérii a řekl jsem si, že si tady udělám takovouhle menší základnu, čili tady to jsme tady včera udělali, jenomže bohužel mi se u toho pokazil obraz, no, no vlastně pokazil se mi obraz, protože zvuk byl v pohodě, to tam bylo normální, ale obraz nějak nebyl, byla prostě místo toho. Má prostě jenom místo toho černá obrazovka, jakože tam běžel jenom zvuk, takže jsem ty... Bylo to asi 45 minut ten díl měl, ale... Prostě nebyl obraz, takže jsem ty vydal, no vydal vlastně spíš audio a smazal a... Rozhodl jsem se to natočit znova, čili tady to je druhý pokus, 162. díl, tak snad se mi to povede, čili tamhle je portál, cestu, jak se sem dostat, vám ukážu na konci dílu a já se můžu začít stavět, čili doufám, že se vám to takhle líbí, říkám, tohle jsme tady teda udělali a já jdu teďka pokračovat, takže teďka potřebuji udělat tady ty stěny. Takže si vezmu určitě tohle dřevo, tak jo. A rozměry jsou na, tady ta kratší strana má, jo, kolik to má, 20 a tady ta delší má 45, čili takový obdelník krásný to je, tak jo, takže, ještě má teda dva, ale že za to si vytěžím, to tady nenechám, a ten klobou nepotřebuji, zaspamoval by mě to na místo v inventáři, takže hop. A to železo se uklidním a co je v tom inventáři, tak mě plete. Tak. To si doma přepálím potom. Takže bych se tady zbavil ty trávy a potom tam udělal tady tu stěnu. Tady to doleto, tak to můžu to zničit, ale dál třeba, protože stejně bude zaházený, tady bude podlaha. Docela mě to štve, že se ten díl nepovedl, jste mohli vidět ty mé faily, že to bude docela faily v té stavbě. Například jsem neuměl počítat a na tu další stranu jsem postavil asi až na čtvrtý pokus správně, takže... Škoda jste to neviděli, to jsem tady u toho perlil. No to je jedno už. Bohužel stalo se stalo. S tím nic neudělám, prostě nepovedlo se to video, to já nevím proč, ale... Co mě to fakt mrzí.
Ne? Teďka. Už to má 20, tak já bych tam udělal ještě nějakou přepážku, něco jako mám tady to dřevo. Tady to dřevo, tak já bych tam udělal něco stejného, že... Přemýš. No já bych to udělal stejný, jo. Já jsem tu přepážku udělal někde uprostřed, počkejte. Čili to je na 10. bloku, co já, že to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady. Každé se tak nějak sedí. Z dálky se půjdu podívat. Kaš? Sakra. No, možná bych toho tam pak posunul víc doleva, mi přijde. Já musím zbavit ty vysoký trávy, ta vysoká tráva mě vždycky hrozně irituje. Ne? Tak je to dobrý, že to přidá vypadá to trošku živět, ten Minecraft, ale... Tady přitom je to, já ji vždycky musím ničit. Mě vždycky hrozně irituje. Jo, teď si myslím, že to je možná víc prostředků, co myslíte. Asi jo, takže... Jo a na výšku tu má 10 bloků, tamhle to dřevo nahoře je myslím 11, takže... Skláně, že to je 31 sluně, takže do 21 jich měl jít a jsem přesně v té úrovni. Výborně, až 10 bloků to má na výšku. Bude to teda dvoupatrový, tady vidíte už náznaky toho druhého patra. Podlaha bude tady ten řádek toho dřeva, co tady je. Tady ten. Takže... Jak to samý, takže to je jaký blok to je. Sakra, díky, jak jsem to neskočil. Hop. A je to tenhle ten blok, což je tenhle blok, tak jo. Hop, a hop. 3, 2, 11 teďka. Už tam bude slotu 11, přestav, tak. No. Či to jsme měli tohleto, a teďka ještě nějak vytyčit tuhle tu stranu. 3, 2, si udělal naproti. A udělal bych jenom tyhle ty dvě přepážky. Je to on, takže. Takhle, jsem tam a teďka to bude tady ta přepážka, takže... Hop, dobré, já se skočím za dřevo. Tak. Čili teďka to je do 53. Aha, jsem vejš. No tak to skopnem, to není problém. Teď? Ne. Počkej, on to je vlastně Y75. A teď tam jsem. Jasně. To je taky mohlo dělat podle toho, ale to už je jedna už teďka mám. Tak. Teďka uklidím tohle dřevo. A naberu si spoustu tohohle dřeva. Tak. Dobře? Jo, nejdřív si spotřeba tady těch 60, co mám. A jak to tu bude? Já jsem musel nějak teďka vymyslet ty přepážky. Tady to zahodím, ty semínka tu tady taky byla miliarda. Přetěším se je spawnu, takže určitě jich obložil tohleto. Zase takhle dřevem obložíme. Takhle. Teďka jich určitě obložil tyhle ty sloupy. A potom uvidím, musím nějak vypočítat, aby tam ty okna vycházely. Takže tak. Tak, teďka tady. Dobré. Teď tu. Jinak zítra, což je středa 28. září, jo, má být první, jako dalo se říct, snapshot s oficiálními změnami 1.11. Už nějaký snapshoty vyšly, ale hlavně to byly nějaký fix nějakých bugů, ale pár věcí tam přibylo, třeba jako se dá vypalovat třeba s vlnou nebo s trapdorama a zítra má být první oficiální snapshot s oficiálníma změnama a ten update 1.11 to se mi hrozně líbí, jsem se na to koukal, tam třeba přibyde nový dungeon, nový ty vesničana tam přibyde, ale co se na to těším, tě. Nový mobové tam přibydou a ten
Update se celkově jmenuje Exploration Update, či na to se mrtě těším. By to bude něco pro mě. Nový dungeon, ty, když jsem se tak koukal na ty obrázky toho dungeonu. Tak vypadá mrtě epicky. Já mám ještě tak video se změnama hodím do popisku tohohle videa, čili se nezapomeňte podívat a tam to budete mít na to video, na který já jsem se koukal, vypadá to fakt mrtě dobře. Doufám, že to se to zvlášť stane, no tak. Bylo to oficiálně na Mineconu, který byl teďka tenhle ten víkend, takže... se na to tam přidaj. Takže na to nový dungeon se pak těším, jmenuje se nějak Wooden Mansion, nebo jak se to čte, takový to... No prostě, pojďte se na to video a uvidíte, co mám na mysli. Tak. Kolik tady zůstalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čili... Kdybych dal tady dřevo, kdybych dal takhle třeba dvě a... Tady zůstalo tři, sakra. Kolik jsem dal tři? Počkejte. Kolik jsem dal tři? Jo, a tady to tak tež nevíde. Je tady potřeba tyhle, to je moc široký, to nechci, nebo tady to může jedině zúžit. Tady to bych udělal dva, jenom, tak by to dřevo pasovalo sem. A sem, no. Já myslím, že to máme takhle, co je na to? Sakra. Takhle. Jedno, dvě, jedno, jedno. Co je na to? A může bych tady udělal tři. A ne, to ne, to by bylo blbě. A tohle to jsem případně úplně stejný, protože to je úplně stejný, takže... Jedna, dvě, a tady to nevychází, šajze. Tady to posunu, tady to uděláme takhle. Co je na to? Tři, budu dělat tady spíš takhle jenom. A jednaž... No a ty díru je tady fakt vytu. Takhle, že bych to udělal, asi jo, ne. Čepička, jaká vlastně tady to může jít úplně stejně, jako je tady... Tady to, že to jsou... Po jednom tady jedna, dva, tři, takhle. Tady by teoreticky mělo být to dřevo, ale mě to se už dávat nebudu. Takže teoreticky, když tady je dřevo, tak... To dřevo bude sklo, takhle. Tady je tady ta přepážka. Tady bude jednotný okno a tady budou dvojitý okna, jasně. A souhlasí to. Teďka jdeme udělat to samý tady na tu, teďka tady to vlastně bude jinak trošku, já se ani nejdřív vyspím. Sakra, ještě nejde. Můžeme tady tím zkusujeme myslet tady to, že kolik to je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, jo, takže to bude celá sranda. 12, 12, no, no. 12, sakra, ještě, no, si chci vyspat, sakra. Tak, dobré. Tak, hop. 12 bloků, no tak když to uděláme, že tady zase bylo dvojitý, tak by to bylo takhle, jednotný, dvojitý, jednotný a dvojitý, vychází to. OK, tady to zase bude to samý, takže jedna, jak to tam je, tak vlastně jdu jako z toho vlastně, určitě to je, jak to tam je, tak já tam jedna, dva, tři, 4, OK. Čili 4 jednotný, takže to je 2, 3, 4, a takhle, jasně, aha. Jo, dobré, souhlasí, teďka tady to uděláme úplně stejně jako tamhle, čili to je po jedno, takže hop, hop, hop. Tři dřeva by tu měly být, tři dřeva, výborně, a tady to je jak? Jo, tam to je vlastně takhle to... Po stranách jedno... Ukážu... Aho... Teďka jak to tam je? O, zleva jsou dvě... Mezera. Takže takhle. Aha, mělo by to sedět. Takhle okna vytyčený. OK, či já jdu vytyčit sloupy. Pozor, jak to tu je? To je takhle? Jo. Teďka zase nahoru až. Tak. Tak, tady předpřipravím. I to spojím, tak.
Sakra, jsem nechtěl. Teďka. Prostě to tady připravím, tak. Ano, no, toto je spojení, díky tomu je to jenom jeden. Tak. To je tady, hop, dobré, souhlasí. Souhlasí, paráda. To jenom vyplníme sklem. A pak nás bude čekat střecha. To ještě tady nedokážu vůbec představit, takže to je tenhle blok. Aha, či já jdu to dělat tady ten sloup zase. To mi asi nevíde to dřevo. Sakra, jedno dřevo to si dělá. Dvě, no. Si děláte srandu. No nic, udělám to potom. Proč skáču dolů, já jsem idiot, já mám miliardu dřeva ještě u sebe. Ježišmarja, zbytečně jsem skočil dolů. Tak, a tak, a teď jsem zapomněl dělat tu přepážku, takže... Tady na tomhle bloku. Teď jaký to je tady blok, kromě abych jeděl tenhle a tenhle, to jenom spojíme mezi, hop. Tak, paráda, souhlasí. Jsem rád, to souhlasí. Teďka jsem si vytyčil přepážku tady, takže to je tu. Takhle. Parkour, ještě skočil jsem roh. To jsem měl neřejmě nic se taky, ne? Takže teďka, když jsem půl roku parkour nehrál. Více jak půl roku už. Protože až ten Sekiro bude mít ten komp. Pak rozjedem všechny série, ty. Kále se hrozně těší na let's build. Takže až si Sekiro pořídí komp, tak se můžete těšit na hodně let's buildů asi. Tak. Dobré. Sakra. Hop. Jo, čili tady jsme měli tohle. No, to takhle to bylo docela zajímavé. Nějaký vidličky pomalu. Oh, vážně. Tady ten blok to je. Přepážka, kolik mám natočen. To mám už 15 minut. To mám celou už na Rayu Dio, no. Tím líp, aspoň to víc stihnem. To ještě dneska stínu udělat sklo. Vykopat si třeba i podlahu. Uvidím. Já má to hroznou spotřebu tohle břízového dřeva. A podlahu to ještě musím vymyslet z jakýho, to možná udělám z klasického podlahu. A to jsem přepísk. A je to dobře. Hop. A hop, a jakala se jenom mezi tím, hop. A jedem. Jo. Hop. Je pohoda, že vám to bude jenom půl srdíčka, tak takhle jsem se ještě opravil helmu a bodky. Takže, protože jsem je potom live streamu, nechápu jak se měl skoro rozbitý, takže jsem si musel opravit, abych o ně nepřišel. Helma už byla červená, bodky oranžový. Koupil jsem tady ty hotbary, nebo jak se tomu říká, takže... Co se opravil? Tak. Tak, je to stejný, je to stejný, víš co, dobré. A teďka už jenom musím budeme spojovat, tak. Hop. Saka, další se také pryč. No ty jo, dělat fakt to mám spotřebu. Tak. Prostřední, hop. Hop, a prostřední zase, tak. No, tak jo, tak jenom těch 18 minut mám teďka podle Bendikonu přesně natočíme, tak. Jasně, ještě poslední stěnu, takže... Hop. Hop. Dobré. Já doufám, že se ten baráček bude líbit, ty kraso. Když se jim podaří tak, jak jsem si to naplánoval, že jim mohl vypadat, tak by mohl vypadat celkem pěkně. Ne celkem pěkně, ale fakt pěkně.
Takže doufám, že se vám to bude líbit, no. A když ne, tak to předělávat nebudu. Za ně tím strávil spoustu práce, spoustu nervů, takže... Hlavně včera jsem točil ten nepovedený díl. Tak, dobré. Bychom měli, tady ta přepážka je. Jo, hej, to bude sranda. Jakým boku to je tady, to... No počkejte, tři skla, že jedna, dva, tři, takže tady je přepážka, tak. Přes jednu dělal blbě tady nahoře. Musím odkopnout, abych tam za chvilku zase položil, tak. To je vždycky ten jeden blok. Jak pokud by to někoho zajímalo, tak tam je ta Mega CG, která aktuálně není moc vidět, ale oni tam potom uskočím ukázat asi. Tak ta je ta sama Mega CG, co mám u baráku a já bydlím. Někde je tam tím směrem za ty kopce. Někde tam tím směrem bydlím. Asi někde těch 1800 bloků, takže zase jsem proto udělal tu cestu přes nedr a teďka skočím tam ukázat tu Mega CG, že tady vážně. Teď kovárně to by se někdo vybíral. To je důležité, že tam už toho moc není v té kovárně. No, vidíte, tam jsou vidět velký stromy vzadu. Tady portál. Původně mě to spawnulo přesně tady u té zdi. Přesně úplně nalepený na tu zeď jsem byl, takže se ten portál jako přesunul. A to je ta kovárna. Dejte, zůstalo tady jako nějaký meče, jedno přespojíte. Který už stejně mám dávno lepší, takže už tady to vlastně nemá žádnou roli. Možná v tom něco bolec, nejsem přesně jistý, jak vždycky mě irituje to prase na té střeše. Tyjo, před dvěma lety skoro jsem tady už byl. No, na začátku listopadu to budou 2 roky. Za měsíc. To budou 2 roky, co jsem tady tu vyšel. Koukám, že zapadá slunce, čili já asi si počkám na noc. Čili dřevo by zatím můžu uklidit, já tím potřeba nebudu. Já tady mám už tak skla. Ty vodě, no tak to bude ještě potřeba, to mě nevystačí. Sakra. Víte, tak dneska hocku necháme být a potom půl kopa podla, až dojde tady to sklo. Ten vztah, co mám. Necelý vztah. Já aspoň tady tu stěnu chci udělat. Na tu mě to snad mohlo být. Už já tam nedošáhnu. Už tam došáhnu. Má zajímavý zvuk, když se takhle položí, poslouchejte. Zajímavý, co? Já se fakt těším na tu 1.11. Právě ten nový dungeon, ten se generuje akorát v lese, v klasickým lese, jako je třeba dáme ten vzadu, máme ten, alebo potom se generuje akorát v Rufford Forestu, čili a já, jelikož už to mám celkem dost objevenýho, pro mě to bude docela problém, týká se potom někam zajít, aby ho našel. No tak. Problém, on to nás takový problém nebude. Že já teoreticky vlastně, vždycky jdu na průzkum, tak mám puštění souřadnice, čili potom, až budu chtít hledat ten nový dungeon, ten Wooden Mansion, já tomu budu, ten mansion ne, to ne, to je připomenout mansion. Mansion? Já nevím, fakt jak to čte, já se to musím najít. No, prostě ten nový dungeon, co se generuje v těch lesích, tak vlastně já jakož mám vždycky puště i souřadnice v tom průzkumu, tak já se vlastně můžu najít nějaký průzkum, který už jsem dělal, a portnout se na souřadnice, kde jsem skončil. A teoreticky pak jít jenom dál. Pak jít jenom dál za ty souřadnice, prostě pokračovat z toho směru a prostě to jenom takhle prodloužit. Čili já teoreticky vlastně já můžu potom jenom pokračovat, třeba najít, já nevím, 1000 bloků od toho, kde jsem začal. Kde jsem tam skončil tam ten průzkum, čili no by to vždycky jako mohlo fungovat. Tam mi došlo sklo, takže já budu asi kopat tu podlahu. Do čeho se nedělá vůbec nechce, protože se vám kolik toho tady je. Hej, rychlost. Hej, rychlost, co? Já se teďka nemám jak dostat nahoru, hop. Ale já si vždycky něco najdu. Skočím tam na tu hlínu. Skočím.
teďka pojedu postupně, budu na to vyskakovat ze strany na stranu. A je to krásný šopot to dřevo, to jsem rád. Těch děr dnešní, já to si nemůžu zahradává, že je mi to teďka opravdu. Aktuálně, tak, jdeme další dva řádky, ho. To bude rychlo, tato. Odlaha, a pak to budu moc asi pomaličku ukončit. Asi bych to tak viděl. Jo, ale ještě nemám tady to. Sakra, jsem to nechtěl. Ho. Jeden kousíček ještě potřebuji dokopat a pak asi zahážu díry toho hlínou, co se teďka nakopu. Tady, tady bude fakt dost, kolik tušíme. No, dost. Já jsem ještě tady půlka ze spawnu, protože jsou takhle stranou třeba. Hej, že spawnu by se mi to úplně nemuselo. Chce by se někdy náhodou zase ta tráva hodila. Já si ji pozbírám. Místo tady mám v té druhé, takže... Aha, já to prošel pod barákem, no dobrý, no. To tady budu muset zastavit tady, to tady budu muset udělat nějakou stěnu nebo něco. To tady takhle být nemůže. Tak. Hop. Teďka dokopu tohleto. Víte prostě, jak se to občas buguje, že mi to neskočilo toho inventáře a tak. Ale to vždycky můžu dělat, já to můžu potom zkusit zaházet ty jeskyně, aspoň částečně. Jsem ty, co jsou tady pod tím barákem, ty díly můžu zkusit zaházet. Ten spíš jsem tady potom šel taky někdy na průzkum těch jeskyní. Hej, jsou hůkám ještě neprosvícení, či tam by se klidně mohli naspawnovat. Což nechce, ale mě tady pod barákem učili zombíci. Takže pak někdy musíme jít taky osvítit ty jeskyně. Bych klidně zařadil do těch restů, co mám. Tak chodím občas ty resty s těma souřaditelem, abych klidně do toho zařadil i tohle. Tak. Tak. Nahážu. A jí dám trávu, tak. Jo, kam je sranda tohleto? Taková sranda to nebyla. A co na to šlo jednoduše. Tak. Dobré. Všechno. Jedu další řádek. Tady je hlínek, si ty krásu. Jo. No, na to sranda ještě tento. To bychom měli, tohle taky, dáme tráva. Tak. To tam ještě pod dveřma, buď tomu musím dělat. A to jsem zrovna nechtěl. Tak. Teď mě to někdo může takhle rychle kopat. Tak. Ano, F5 na trávu, to se to zná. Tráva, která se ničí rychle pomalu rukou, tak máte diamantovou lopatu, ale ještě k tomu s efficiency 5 volej diamantová lopata je celkem rychlá, bez enchantu a ještě k tomu efficiency 5, tak to už je obzvlášť něco. A jo, jak jsem přišel, já jsem přišel na to, jak získat tady ty bloky, hop, a mám je. Jo, tady teďka udělá tady tu stěnu, nějakou provizorní aspoň, třeba takhle jenom z hlíny, to je mi jedno. Prostě ať tu něco je. To je taková díra. Rozumím. Tak, to bychom měli. Hm? Jo. To bychom měli. Teďka ještě jdu udělat stěnu tady, ať mě to říkám, ale by to je ta stěna, takže... Jdu udělat zeď, hop. Tak, ještě někde. Jsou díry. Kojíle. Já si myslím, že už asi ne, ne. Když jsme to jako všechno zaházeli, čili... Ježiš, toho je. Toho je. Bude se nám potom přenášet, to budu muset jít navíc, a to se může jednou do inventáře nevejde. No, tak a teďka z čeho uděláme podlahu? Mám na výběr z tohohle nebo z tohohle dřeva, tohle už asi používat nebudu, co? A nebo? Ještě můžu udělat tmavý dřevo. No, kolik mám natočen 28 minut, či já si myslím, že tady ten díl byl asi malinko kratší. A já už to ukončím. Kolik teda podle Bandicamu? 28, no tak.
Tak jo, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rád se vašem si přečtu, dneska se to sice nezdá, ale udělali jsme celkem dost velký kus práce, či já to jdu ještě jednou ukázat. Vlastně, když se pán, tak jsme udělali tuhle stěnu celou a tamhle tu stěnu jsme udělali, plus jsme si tady vykopali podlahu, takže já to tady do příště za kamerou položím tu podlahu a pravděpodobně dodělám i to sklo a zřejmě se příště vrhneme na střechu, nebo já uvidím, jestli to dodělám už celý za kamerou a no, ještě asi ne, uvidím a já se vám teda právě ještě kloučím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série. Ahoj!